Ahoj, vítejte u dalšího streamu, dneska nás čeká trošku retro, zahrajeme si Quakea 2 v RTX verzi, což je speciální edice s ray tracingem, path tracingem, kterou i vy sami můžete vyzkoušet k dispozici už nějakou dobu například na Gogu, kde je ke stažení dokonce zdarma. A nejde z naší strany tak úplně o jako náhodný výběr, protože já jsem to vnímal trošku jako restík, o tom projektu jsme informovali docela pravidelně, ale svýho času jsme myslím na začátku ani neměli možnost ho prezentovat, protože jsme neměli patřičnou kartu a pak jsme měli spoustu jiných povinnosti. A teď bych tak rád trošku pořád zneužil toho, že se nám ten rok rozjíždí. Teda z hlediska novinek už jako jsme plně saturováni, ale z hlediska streamů a her, který tady třeba testujeme a můžeme zkoušet, si myslím, že to je jako vhodný moment zaspomínat na Quakea. Určitě jo. Tenhle ten projekt Quake 2 RTX je projekt z roku 2019. Je to samozřejmě iniciativa ze strany Nvidia. Stojí zatím autoři z uskupení Lightspeed Studios a je to vlastně taková ukázka toho, jak může stará, oblíbená, mnoha hráči důvěrně známá hra vypadat úplně jinak, když se jí vetknou všechny ty efekty ray tracingu, samozřejmě tedy způsob, jakým je nakládáno se světlem a paprsky, tak jak jsou nejenom vysílány od zdroje, ale jak se taky různě odrážejí od nejrůznějších povrchů, míst a tak dál, a jak vlastně ta hra může dostat úplně jinou atmosféru a možná třeba nechat zrodit v hlavě takovej ten jako mylný dojem, že takhle mohla vypadat asi před těmi lety, kdy jsme hráli ten originál, ale tak tomu skutečně není. No a jak říkal Jirka, je to prostě takovej hezký technologický výlet do minulosti, který sice není kompletní ve smyslu obsahu té hry, obsahuje v podstatě první tři úrovně, ale určitě se na něm dá kouknout na spoustu věcí a pokud třeba nehrajete na PC a pokud prostě RTX nebo ray tracing jako takovej jsou vám nezapovězený, ale vnímáte prostě na ploše moderních her třeba na konzolích, tak tady se budete moct podívat prostě, jak se může změnit nálada celého levelu nebo celý úrovně nebo části úrovně, když třeba jenom změníte způsob, jak je znázorněný nebe, nějaký skybox a jak se z něj vrhají různý světýlka. Souhlas, ray tracing je pořád podle mě velký téma, a to i na ploše těch starších her, nejsou to konec konců jenom konkrétní společnosti nebo celý týmy, ale nadšenci, kteří se pouští do vylepšení nebo doplnění ray tracingu a podobných efektů i do starších titulů. Je to pořád, musím říct, aspoň minimálně z mýho pohledu, co by hráče vděčný téma, rád se na to dívám, rád sleduju ty videa, ne všemu se samozřejmě nutně můžeme věnovat na Vortexu a článkem nebo videem nebo v novinkách, ale to neznamená, že si to člověk nerozklikává a jsou to na jednu stranu takový ty větší pozornost, projekty, který teda o pozornost bojovat nemusí, jako je třeba Minecraft prostě, ať už je to právě nějaká oficiální podpora, ale jsou to právě i ty nadšenecké věci, konec konců i ten nápad na path tracing v Quakeu 2 se vzal v zrodě z hlavy prostě jednoho člověka, než se mu dostalo nějaký jako větší podpory a většího přijetí, a kromě takového toho efektu, o kterém si mluvil ty, Zdeňku, to znamená vlastně taková ta možnost vrátit se do té minulosti a přesvědčovat svůj vlastní mozek a vzpomínky, že takhle nějak to přece jako vypadalo. Vlastně. Já si totiž myslím, že na tom hrozně zajímavý sledovat jeden takový jako moment, a sice, že většině těch her to strašně sluší. Prostě jo. Zkrátka dobře chci říct, že by člověk ani netušil, jak ty hry díky jako jednomu efektu, byť je to jako komplikovaná věc a komplexní, dokážou prokouknout a jak se pak stanou s měsící takového jako toho retra, který známe nebo pamatujeme, který už ti dneska grafikou dech nevyrazí, a přesto to může být najednou vlastně strašně hezký a ty světelné efekty na těch starých hrách možná ještě spíš vidíme, jak zásadní roli v tom vnímání té grafiky hrajou, protože jo. Myslím tím ty estetiky toho světa, protože u nový hry, jasně, krásná grafika a světlo určitě nedílnou součást toho. Stará hra, ta už tě neohromí tím, jak vypadá, ale přesto nás dokáže ohromit jenom, jak pracuje se světlem, stínem, efektama, výbuchama, a to je, myslím, takový jako křiklavý příklad toho, že na tom světlu v těch hrách vážně hodně záleží. Jo, určitě jo, a samozřejmě tohle není nový projekt, takže se to určitě na videích viděli a podobně, ale pokaždý, když to vlastně člověk pustí, zapne, podívá se na to, tak musí jako uznale tak jako kývnout, že opravdu stačí strašně malinko k tomu, aby se to najednou líbilo i třeba lidem, kteří vůbec v době, kdy vyšel Quake, ještě nebyli, a možná ani na ně nebylo zaděláno, no. Možná ani lidi, kteří je zhmotnili, tak možná ani nebyli spolu a tak dále. Tím ještě musíme začít, a já doufám, že naši věrní diváci nám to prominou a ví, že ty starty máme takový pomalejší, a musím se tě zeptat a samozřejmě přispět svojí vzpomínkou, kdy se ke Quakeovi 2 dostal poprvé. Já jsem ho hrál za čerstva, když byl nový, a už párkrát jsem někde ve vidcastech a podcastech vzpomínal, že Quakeovi 2 jsem dal před Unrealem, tehdy prvním Unrealem,
přednost toho prostého důvodu, že jsem se v nějaký prodejně, že jo, co by prostě kluk tehdy sice na druhém stupni, ale pořád školou povinný na základce, jsem se ptal nějakého odborníka prostě jako, že nemám ten 3D akcelerátor, víš, jako a co s tou by mi doporučil, že jako chápu, že oboje kompromis. A on teda říkal jako, že spíš toho Quakea, takže já jsem šel cestou Quake 2 a musím říct, že to bylo samozřejmě boží, jako v rozlišení 320 na 240 v okně. A mně to přijde hrozně super, že tohle jsou moje jako opravdu jako hodně do paměti vrytý vzpomínky, jak hraju toho Quakea 2 v tom okně, opravdu v okně prostě, jo, jako, maličky. Jako, no to ani ne, to bylo to tak hnusný, že to vlastně. Ani nedávalo smysl hrát to ve full screenu. A teď jako prostě se tak bavíme o ray tracingu, jo, že prostě jasně, jako, no. to jsou dva úplně jiný světy. A jak to bylo měl 97, ty? 97. 97. No. No já jsem to určitě nehrál v roce 97, mám pocit, že jsem to hrál v roce 98, 9, něco takového, a hrál jsem to tudíž na základce a hrál jsem to i doma, pak posléze, ale na základce asi nejvíc, a to jsme hráli s klukama mulťák a nebyli jsme schopni se tam nějak jako najít, a vlastně jsem z toho měl nějaký jako blbý takový jako vzpomínky, navíc mi to ani moc nešlo, upřímně, nutno říct, takže až pak doma asi no, a to bylo tak rok 98, 99, asi takový něco, to je takový moje vzpomínky, já jsem přece jenom o ty 4 roky mladší než ty, takže určitě to mám i takhle trochu posunutý. Podělte se určitě i vy o své vzpomínky, něco už se v chatu objevuje. Já samozřejmě musím doplnit ještě dvě takové asociace, které mám, a to je to umírání těch nepřátel, co mi tehdy vzalo dech, že udělají něco jiného, nebo ještě vystřelí ještě jako zvedne, z toho. Jasně, no. A pak je to druhá věc, a to je, že Quake 2, byť to samozřejmě nebyla první hra s Mouselukem nebo Freelukem, byla pořád jednou z prvních a ne každou hru tehdy člověk hrál, víš to, jako tak, že když byla nějaká první, nemusel se s ní dostat. No prostě zkrátka dobře, já vím, že to rezonovalo mezi mýma spolužákama, že Quake 2 to byla jedna z prvních her, která nutila lidi jako učit se s Mouselukem, používala prostě myš v akcích, pravda, na jasný. Rozhlížení, byť nebyla první, jo, zdůrazňuju, není potřeba to opravovat. Víme, že nebyla první, ale byla pořád jednou z prvních a určitě, byla pro některý mý spolužáky byla prostě první. Jasný. A vím, že tehdy jednoznačně převažovali lidi s přehozenou myší, jako s invertovanou myší. Jo, že jako protože byl jak jsme se v tom, ano, dolů. Byl pohyb, a jak jsme se v tom jako hledali, rozumíš, jako že byla to novinka, byl to prostě jako nový pořád, tak si hledal, jako zkoušel, tak najednou prostě všichni říkají, no já to používám spíš jako joystick, prostě spíš nahoru, dolů, a já jsem to takhle hrál jako nejen u Quakea, ale třeba první dva roky jsem všude používal přehozenou myš. Někde dokonce mám pocit, že byla defaultně, ta invertovaná vlastně. A pak až když to bylo tak jako úplně jednoznačný na tom PCčku, jo, někdy kolem 99. bych řekl, jakože už fakt prostě. Kdo to měl před to přehození, tak byl Honza Konfer. Prostě. Tak jsem prostě teda jako se přeučil, což naštěstí šlo docela rychle, a pak už jsem si na to ani nespomněl. No, já si vlastně jako vždycky vzpomínám, že se mi strašně líbil ten pohyb té zbraně při chůzi. Jo. Že se to tak jako trošku hejbe, houpe, nebo tak jako takový jako vlnivej, takový jako pohyb. To mi vlastně přišlo vždycky strašně hezký. A pak ty částicové efekty, jo. To, jak když si vystřelil, tak prostě se zatím táhla taková ta stopa, tak to jsou takové moje jako vzpomínky, které mám bytostně spojený prostě vždycky se začátkem té hry nebo začátkem toho multiplayerového nějakého zápasu a podobně, takže mám to podobně. Ale fakt je ten, že jako já jsem zdaleka nejvíc času, co se týče Quakea, pokud nepočítám teda Enemy Territory, protože to bylo nějakým svým způsobem pro mě hrozně jako přitažlivý a to jsem jako hrál fakt jako hodně, tak já vlastně nejvíc času strávil s trojkou pak, že jo, jakože to jsme hráli na škole, hrál jsem to doma a prostě Quake 3 Arena, to už je jako, no, to je. Já jsem samozřejmě teda tábor Unreal Tournament, ale Quake 3 jsme hráli taky strašně moc a samozřejmě obě ty hry to jako trefily prostě ten sweet spot a že přišli právě v tu dobu, kdy i z pohledu tady Čečenska prostě jsme se už tak jako nadechovali k tomu multiplayerovému a online hraní a zároveň to bylo spojený s takovým tím hraním jako v kavárnách a hernách, tak to jste asi měli podobný v Hradci. Jinak pokud tady poukazujete na to, že nemám čepici, tak je vidět, že nesledujete vůbec třeba novinkový souhrny. Třeba včera jsem tam měl, ale nějak se mi to nedotýká, takže je mi to milý, že se mi tam někdo zastával v uvozovkách, nebo co mi není úplně milý, že jsem tak jako navzájem jako odpálkovali. Klidně si dělejte srandu na účet mých mizejících vlasů. Ano, již brzy si myslím, že nebudou. Už tady mám takový ten ostrůvek tady takhle, až pak tak budu takový ten věnec tady, tady to úplně zmizí. A pak už se to nechám voholit celý, protože bych vybral jako čurák. Já nic neříkám, protože podle mě jakýkoliv jako komentář na tuhle adresu, mimochodem, to je objednávka prostě na vypadávání vlasů. Jo? Myšleno jako někomu, z někoho si dělat legraci, to je jako to prostě. Ale já bych měl karmy v tomhle případě fakt stran. A můžu připomenout jenom slova Kohákova, budu bojovat do poslední chvíle. Ty budeš bojovat do poslední chvíle. Ne, já nevím, prostě jako já jsem hubenej a mám brejle, já prostě volím tureckou cestu.
cestu, nebo co jsi mi tady doporučil, až bude do tuhýho, tak si to nechat nastřelit. Tak můžeme nastřelit, přesně tak. No taky by to byla jako možnost nechat taky doplnit ty kouty, zase by vypadal jak mladíček prostě. Já, jako hejma prostě budu, víš, že prostě jo, budu jaký ty rousy holou, holou, prostě. Ne, já nechci, já prostě, já potřebuji ještě 10 let, já nejsem připravený, ne 15, kecám, potřebuji to až do smrti. To, co možná na tom streamu není vidět, je skutečnost, se kterou už tady možná Jirka trochu jako bojuje a občas mi to řekne a dovolím si kolego to takhle tady říct. Jirka totiž možná nestrácí vlasy, nebo možná mu jako třeba řídnou jako nám všem, ale prostě není to tak vidět, vzhledem k tomu, že jsou dlouhý, ale Jirkovi už pěkně prokvítají stříbrnýma pramenama. Takže možná se stane to, že prostě Jirka za pár let, to, že to bude něco podobného třeba jako u Dana Vávry, si myslím. Jo, že jako prostě dlouho ho sledujete s jeho přirozenou barvou vlasů, která je prostě nějaká tmavě hnědá, řekněme, a pak najednou prostě se jednoho dne probudíte a celá hlava je bílá. A nebo naopak pak další den přijdu a prostě černý hřebec, Black Stallion, prostě, a vy prostě... budete říkat, nebarví si to, a ty vole, cože, nebarvím, jako proč, ty vole. Mimochodem, nejen vlasy mi, že diví. Jo, fakt jo, to si děláš srandu, ty jo, to je hustý, to bych neřekl, že tvoje prostě chlupy na hrudníku budou šednout. Dobrý, tak, tak fajn, tak asi už na to pojďme, ne? To, jasně, jsme probrali tady prostě všechno možný. Možná i víc, než jsme jako chtěli. Nebylo to plánovaný, ale je to taky jako, takový jako retro, že jo, vzpomínky prostě na vlasy a tak. Já říká Pavel Věřánek, hele, šedivák, to je hot prostě, ale nevím, no já myslím, že spíš hot je jako bělovlasej člověk, než šedovlasej. Hele, prostě jako samozřejmě, když prostě vidíte fotku Richarda Gíra a někdo vám říká, možná trochu šedivíš, tak si říkáš, tak bude to dobrý, ale buďme realisti, jako většina loší bělovlasejch nebo šedlých lidí nevypadá jako Richard Gere. Tak, přesně. No nic, tak pojďme na to, tak dáme si, abych si dal to médium. Je takhle, jasně, dobře. I když tady se ujala ta obtížnost dělomrč, jo. Hele, fantastický začátek, tady teda jako bez toho intra, ale přišli jsme o to, že jsme se sem propadli v rámci toho výsadku. Teďka volně to jako zautočí hnedka zleva, ale možná než si mu ukážeš, tak si můžeš tady podívat na oblohu a můžu vlastně hned teď klidně zkusit jenom změnit. Teďka máme tam tři možnosti té oblohy, ale k tomu se pak samozřejmě vrátíme. Options, environment, setup, jasně. A teďka máme original environment setup, ale máme tam ještě na výběr jako zemi, něco, co je podobný zemi. Tak, úplně ale nejde svítí. Jenom o ten skybox, jde samozřejmě prostě o to nasvícení té scény. To, když sem padá a ty stíny a tak dál. A pak tam ještě prostě třetí varianta, strogácká. Tak. A to je taková, jo, řekněme, zašedla. Ale to je jedno, klidně hraje teďka. Ne, je to pěkný, já to jenom vrátím do toho defaultu, ale určitě si s tím můžeme v průběhu pohrát, tomu se vůbec nijak nebrání, ono je to pěkný vidět i na odlesky vlastně na té hlavní, že jo, tady, jak se na to úplně promítá, ta krvavě rudá obloha. Tak tady nám bliká F1, že si musíme přečíst zprávu. Mimochodem, tohle je to, o čem jsem mluvil, jsme to nedávno Quake 2 měli v tématu ve Vidcastu a mluvili jsme tam o těch portech docela důkladně, o PSX-kovým a N64-kovým a tohle je vlastně ten moment, do kterého se ty porty nebo jeden z nich napojuje a začíná se vlastně dřív než na tom PCčku, ale tím to asi úplně nebudu zahlcovat. Tak a tady samozřejmě tak jako trochu jako budu dělat, že zkoumám a vyzkoušíme si i nějaký ty exploze, super. To by skoro přišlo jako, že se nějak jako restartovala, teda nerestartovala ta úroveň. Víš, že jako jsou tady, že tady nepřátelé nejsou, že už jsou. Já myslím, že má být první až za tím rohem, ne? Že možná si ho ty tam nějak vylákal, když to tady zkoušel. Ale jo, máš pravdu? Ne, není, ne, kde to je? Tak. A už je to tady. Pojď, vystřel. Jinak, co třeba tato záležitost, nebo tato RTX verze neobsahuje, tak je soundtrack. Ale ta hudba se tam dá importovat, samozřejmě jako neoficiálně, ale jako vzhledem k tomu, o jak velkým retro se tady bavíme, tak je to prostě něco, co jako lze. Takže něco, co prostě můžete udělat, ale v takhle v původní verzi to nenajdete. Jenom podotýkám, že tady, jak jsem říkal, má to tři jenom ty úrovně. Můžeme mezi nimi skákat prostě pomocí příkazů konzoly, pokud by to bylo potřeba. Případně zkoušet nějaký jiný srandy. Dá se například zrychlit pohyb slunce, respektive takhle, on v defaultu je zastavený, je to nula.
ale když byste to zrychlili, tak můžete vlastně dělat takový jako živej, takový ten timelapse, jak jako sleduješ tu oblohu, jak se to mění, ale to pak můžeme všechno různě vyzkoušet. Plánujete streamovat taky portál RTX, ptá se Puls, no v plánu žádným to nemáme, ale určitě i portálu RTX efekty dodali vlastně takovou jako jinou atmosféru nebo takovou zahalenější atmosféru. Určitě to může být třeba nějaký zase takovýhle jako stream, když nemáme co novýho a třeba tohle to vybereme jako nějakou věc, ke který se můžeme vrátit. Vtipný je, že mi teďka vlastně ze všeho nejvíc připomíná stáří ty hry, nebo skutečnost, že ta hra je z roku 1997, animace těch nepřátel. Mm-hmm. Že všechno jako, takový jako vlastně takový jako polomoderní, ale ty animace, že jo, ty jsou takový jako hrubý prostě na dnešní dobu a tak ta postava jako trochu pluje tím prostorem, ale tím vůbec nechci kritizovat ten originál, ten jsem třeba ve své době byl výborný. To jsou ty animace smrti, o kterých jsem mluvil, jsou různý, samozřejmě někdy ten animák prostě lehne, někdy prostě začne takhle pálit kamkoliv, ale už umírá, někdy leží na zemi, zvedne se, že jo, trošku a tak dále. Filip Cooper poznamenává, že u původní hry stačilo dát během hraní místo herního CDčka do mechaniky CDčko s hudbou a měli jste soundtrack, jaký jste chtěli. No, to využívalo v té době řada her, že jo, která spolíhala se na ty audio stopy a tím pádem tam bylo možný leco načíst, že jo. Na PlayStationu to taky třeba bylo běžný obecně u videoher, ta hra se načetla, že jo, ty jsi byl v úrovni a mohl si otevřít mechaniku, to ničemu nevadilo a vložit tam audiodisk. Některé hry na tom byly založeny jako Vip Ribbon, že jo, vlastně, na tom, že jsi nechal načíst hudbu a to vygenerovalo tu úroveň. No. Jo, to taky sranda. Tak. Tak, to jsme vlastně v druhý úrovni. Děkujeme Davide, David nás podpořil, poslal nám něco málo na munici, jak napsal. Aha, to je hodně hezký. Ježiš, kde seš? Aha, jsem si tě ani nevšiml. Nikola Drábek se ptá, jestli bude ještě někdy Splatoon 3, zatím jsme to nějak v plánu neměli, vím, že tady hrál, že jo, Honza to předváděl, přesně, když to bylo čerstvý, jako musel by být nějaký nový obsah, přesně. Asi jen tak se vracet nebudeme, nechci, aby to znělo nějak kriticky, ale ty streamy z toho Switche taky nejsou jako nějaká mimořádně sledovaný, ve smyslu, že by si to úplně říkalo o další vysílání, že by po něm všichni tak prahli. No chodem, můžeme se vlastně prostřídat, já jsem to tady tak jako ujmou té klávesnice, vlastně. Ale ať nehraju jenom já. Tak. Na tom Quakeovi, zejména v těch případě těch prvních třech dílů mě samozřejmě vždycky fascinovalo to, jak jako vývojáři i tematicky skákali, že jo. Quake jednička je úplně jiný než ta dvojka z hlediska nějakého estetiky nebo prostředí, že jo. Trojka zase samozřejmě si má v sobě nějaký jako vlivy z těch předchozích dvou her, ale už jenom tím, že to je multiplayerový, prostě směs různých arén, tak taky jako nepřipomíná prostě bez zbytku jedničku nebo dvojku automaticky. Bylo ti vlastně blízký to téma s tý dvojky, myšlím, jakoby ty strogové a jako já jsem tím asi linie. Možná, asi jsem možná tím tak jako úplně nepřemýšlel, bych řekl, jako když jsem to jako hrál, vlastně přišlo mi to jako prostě... Ta čtyřka jako... se tomu pak věnovala, že jo, ta příběh se k tomu jako vrátila zase. Jo, tak asi možná, jak jsem stárl, tak jsem se jako chtěl vidět jako trochu víc, než jenom jako chodit a střílet, takže prostě ponořit se trochu jako hlouběji do loru té hry a nějakým způsobem jako pochopit, co se tam vlastně děje, tak jsem to asi vnímal jako jinak, ale prostě asi jako nemám nějak favorita, řekl bych mezi těma jako dílema. Protože jsem to bral tak, jak to je, jako akci. Tak já přemýšlím, jestli my se tady vlastně dostaneme ještě k nějaký jiný zbrani. Jako určitě by tam byl měl takový ten základní samopal, případně já jsem to teda leta nehrál, ale jako vybavu si to spíš jsem já, asi se tomu někde vyhnul. Případně se můžeme nachatovat, tak. Filip Cooper k tomu říká, že Quake 1 ještě nevěděl, čím chce být, ten se nevyvíjel, ten se prostě vyskytl, ale samozřejmě ten příběh je mnohem komplikovanější, ale to nepochodně Filip Cooper ví, že ta hra měla být něčím jiným, temným, fantasy prostě a tím, jak jako se to vyvíjel ten projekt během toho, co se na něm pracovalo, tak se výváři úplně nezbavovali některých těch prvků.
Právě Martin se ptá, jestli nebudeme streamovat Marvel Snap, to je něco, o čem jsme ve své době, když ta hra byla úplnou novinkou, uvažovali a úplně bych nevylučoval, že ještě bude třeba nějaká jako příležitost. Teď to nějak jako na přetřes nepřešlo, že někdo hrál, když to bylo nový nebo aktuální, nevím, jestli teďka se k tomu ještě vracel. Vím, jo, teďka nedávno jsme se jako rozehrál trošku, takže jako jo, je to jasně jako možný. Klidně zařadit můžem. A taky připomíná právě Martin, jsme na začátku propásli Secret s brokovnicí, no to je víc než pravděpodobný, protože opravdu moje vzpomínky jsou teda no, jako zcela zašlý, nějak jsme na to jako netrénovali, prostě přes noc jsme se věnovali jiným úkolům, nebylo to ten případ, že bychom si to doma nachystali před hraním a věděli si s totou, co a jak chceme ukázat. Máme tu vodičku. Vojtěch píše, ahoj kluci, nevynechám žádné vaše video už pár let a stále mě to baví stejně, ne-li víc, baví mě váš humor, oceňuji informační hodnotu videí, moc děkuji za vaši práci. No my děkujeme tobě, protože já když jsem to rozčítal, tak jsem se něco jako sleduju váš už dlouho, ale prostě v poslední době, tak to samozřejmě nás těší, pokud jsme se ještě vám úplně nezajedli a nevyčerpali jsme se úplně definitivně. Jirka říká, vždycky jsem si zmenšoval obrazovku, aby hra šla plynulej, no já jsem zašel v tom zmenšování, jak jsem říkal v úvodu tohohle videa, možná si tu ještě v tu chvíli nebyl tak daleko, že jsem to právě doslova hrál úplně v okně, ani pro mě nemělo smysl prostě nějak to jako se snažit napálit. Můžeme potenciálně si tam jako konzolí přidat teda nějakou zbraň ještě. Pokud jo, určitě, nevěděli. Klidně. Já takhle tady možná odkydlím. V té temnotě to vypadá obzvlášť dobře, ta střelba, ještě to máš vlastně jedno, a dokonce druhý. To prořízne ten paprsek a projektil tu tíseň a beznaději tmavé místnosti. Takhle to musíme, já se nepamatuju, mám tady návod, takže já se na to podívám, tady si můžem přidat nějaký věci, jako když můžeš psát. Dobře. Já ti řeknu, ano. Třeba lomeno, taková anglická klávesnice, nezapomeň. Aha, už jsem zapomněl. Ano. Lomeno GIF. Jako GIF? GIF, mezera, chain gun. Ne, give jako dej. Jo, give. Jo, já jsem si říkal, give. Give, Heingun. Jo, už se chytám. Heingun. Já neumím psát, když to není moje klávesnice. Heingun. Enter. Pak ještě napiš lomeno give. Lomeno give. Rocket. Mezera. Počkej, já tam mám rocket. Rocket, mezera, launcher. Launcher. No a ještě dej enter. Dej lomeno GIF. A co, když to nefunguje, ono to nic není. Ale jo, to určitě nefunguje. Tak mezera. GIF a napiš Railgun. Railgun. A víš, co jsme mohli udělat ještě? GIF dej, all. No jasně, no, jsem úplně blbej, ne? Tak tam dej all. Tak máme všechno a máme to dvakrát, tak jako klidně pokračuj. Něco si z toho pamatuju. Klidně pokračuj. Jinak opakovaně jste byl ten dotaz, kdo bude recenzovat Hogwarts Legacy, už jsme párkrát na to odpovídali, že to na 90% bude Zdeněk, ale vyhrazujeme si těch 10%, kdyby bylo nutnost nějaký změny. A Filip Cooper říká, že ten efekt toho světla od projektoru byl už původní Glide verzi, byl? Však tam se právě taky už jsme se nad přesně. Něčím rozplývali. Tak. Přesně, tak můžeme dát klidně no target a nemíst nás nebudou sledovat, ale to pokud se třeba vrátíme zpátky ještě na nějaký to náměstí. Na to třeba ještě dojde, že tam pak třeba zaexperimentujeme. Můžeme se pak přehodit rovnou do nějaký úrovně. Tohle už vypadá vážně líp než ta PlayStation 1 verze. Jo, já jsem ve vodě. Já jsem si říkal, co se to děje. Já jsem byl tak zmatený z té nový vody, že jsem se... Jako, myslel, co to je, viď? Jsem si říkal, a právě tohle to mě úplně zmátlo, že jo. Že jo, tam to furt byla taková hnusná, jako plovoucí placka rozmazaná. Robopse. No clip, to mě bavilo ve hrách nejvíc jako cheat, prolejzání celou mapu a koukání, kde co je. Jo, to je pravda, akorát to většinou prostě nějak jako rozbilo většinou tu hru nějak, nebo vy jste samozřejmě třeba přeskočili nějaký skript něčeho, takže člověk se pak musel vracet, přemýšlet, kde jako tu chybu udělal vlastně, ale no clip byl samozřejmě super. No a Filip Cooper se ptá na tu PSX-kou verzi původního Quake 2, že to bylo velmi povedený na tu dobu, kdy FPS na konzoli nebyly úplně běžný. Přesně. Často se nad ní tady rozplývá, když vzpomínáme. Přitom jí poháněl úplně jiný engine, jo, prostě, který byl napsaný speciálně pro to, vycházel z nějaký předchozí hry od těch vývojářů, ty lidi, co to portovali, nebyl i software, to byl prostě jako jiný tým, no fakt to dopadlo dobře. Ajíčko z toho stejně zabagovaný jako tehdy, říká Filip Cooper. No, jako nějak extra velkou kvalitou neoplývá. Jo, mám pocit, že fakt to Ajíčko v kombinaci s těma animacema opravdu ty leta prozrazuju.
No ale teďka ty jsi úplně OP, že teďka proti teď jsem, tady, no, jako to jsem, ale tak jako to je prostě součást toho jako tady zkoušení. Ano, ano, tak, pravdu díš. No ještě, že to máš. Roteček. Bacha, bacha, hoříš. Počkej, já jsem se snažil je vytrestat, ale oni vytrestali mě, počkej, tady. Může vyplavat z vůru, jasně. Já se válím v nějaký kyselině asi, že jo? Jo, jo, v pohodě, to je dobrý. Už má God Mode, nebo No Target. OK, tak ty se správně odpálil, správně. Jsem to zdramatizoval, nechtěně. Klidně si dej give all. Já ti to asi zase předám. Ne, musíš dát lomeno, ještě zapomněl. No jo, promiň. Už neumím počítače. To je dobrý. Jak teď? Nikdy neuměl. Tak ukážu, co tady ještě mám. Tak jako opitej všema těma krásnýma zbraněma, který mám k dispozici. To je to maso vždycky. Z toho vypadlo víc masa, než ho tvořilo, ne? Přesně, že ten člověk vždycky jako nabil na té hmotě. Pak samozřejmě v druhý půlce tohle streamu, protože tady jako dojde ta hra, tak můžeme dát klidně mulťák Quake 2 jako takovýho, který jde vlastně spustit tady z menu a taky myslím, že tam zachovává nějaký RTX efekty, tak dobrý, takže si rozbraň. Je tady, ale give all, takže to je jasný. Texanci. Zajímavé, třeba takový Sirius Sam, ten nemá pathfinding žádný, taky tam jde AIčko přímo za váma, ale jo, když se něco zasekne, sledu, jo, tak tam prostě zůstane. To je pravda, no. Nevím, jak je to vyřešený v těch nejnovějších dílech. No mě přišlo, nevím, jak je to technicky vyřešený, ale sleduju tě furt, že jo, tak jako úplně dozemdlení. Ale tam jde o to, jako, že když se zasekne o nějakou věc, že tam prostě zůstane stát a už se jako nepohne, pokud ty se nepohneš tak, že on změní směr, nebo musí změnit směr. Tak. Filmový Kuprovi se objevuje další hra na Quake Engineu, Soldier of Fortune, taky taková jako legenda. To je buď úplně první, nebo jedna z prvních her na Quake 2 Engineu možná. Kromě Quakea samozřejmě. No jasně, jo jo. No, ale asi jasně, jo, já teda nevím, jaký byly posloupnosti, nebo to dělá jaký další. No vlastně, ono byla na tom Quake Engineu toho tolik nevzniklo, že opak Quake 3 Engine ten byl mnohem rozšířenější, na něm byl třeba ten Voyager Elite Force konec konců, jak jsme ho tady hráli minulej týden, nebo kdy. Tak. No, že máš sice brnění, ale ty máš zase všechno. A ani dlambučky, ale tady abych se vlastně nějak neodpálil, že jo? Jasně. Kde seš, kde se schováváš? Po tom bednou. Ty výbušníci by ho mohli zničit. Jo, dobře. To je prostě boží zbraň. Je to boží zbraň, no, akorát, že tady samozřejmě bychom ji neměli mít. Tady bychom ji neměli, no. Ale je dobrý mít. Soldier of Fortune byl skvělý a pro mě v době, kdy jsem byl, že jo, tak podívejte, jo, prostě rok 97, z den doby bylo 9, jo, takže věřil spoustě věcem, které nemusely být pravda a pro mě Soldier of Fortune, který jsem samozřejmě pak hrál sám, i když zase pozdějiš, tak pro mě prostě, když jsem vyšel po Quakeovi dvojice, tak mě prostě přišel jako takovou jako legendama, až příliš nerealistickýma, opředený, jak lidi ustřelujou prsty jednotlivý no, nějakým jo. Prostě jo, vojákům a tak dále. Říkal jsem si, to není možný, to v té hře prostě není, jo, teď prostě prsty jako to nejde, jo, takhle, no, jde, no, prostě to jsem byl takový z toho rozjařený, ne, že bych se na tom úplně ujížděl samozřejmě. To se že řešil i pozice toho konzultanta, toho chlápka, myslím, se jmenoval John Malins, nebo tak nějak, už ani nevím, že jo, chlápka v rybářském klobouku, co zaručoval, že je to patřičně autentický zážitek. No. Tak pojď, zase se vystřídáme, ať si zahraješ. Dobře, tak se já ten mulťák, můžeme se tam nechat zneuctít, YouTube, kde se nám to na někoho připojí. Dobrý den. Jo, akorát, že jo, my jsme to překonali, no. Teďka. Jo, takže teďka už musím jen... Teď už můžeš pokračovat, no. Mimochodem, to byl jeden z nedostatek té jinak mimořádně zdařilý PlayStationové verze, že ty loadingy v rámci těch úrovní tam byly zachovaný, nebo tyhle ty meziloadingy, myslím, že byly dokonce četnější, ale byly jako velmi rychlý, vůbec v podstatě nerušily, až na to, že po každém loadingu se restartovala soundtrack v podstatě, nebo skladba, nebo začala hrát skladba od začátku, nemusela to být samozřejmě ta stejná, což v důsledku znamenalo, že vy jste nikdy nemohli slyšet tu skladbu až do konce, pokud jste se teda normálním způsobem v té úrovni pohybovali, samozřejmě pokud jste se nezastavil a jen tak si neposlouchal. Já si upřímně nevím, kam mám jít, člověče. Tady dolů? No ale rád bych ji poradil, ale nevím, prostě... Proskoumej to. Proskoumám.
A tady jen to červený, nebylo tam něco? Tady, tady, jak to svítí, tady ne? To... Jo, jo. A tam ty se nedostaneš. Tam se to dál nedostal. No. Tak někde tam něco musí být. Dobře, tak počkej, já teda půjdu takhle tady, já jsem tady prozkoumal, tady jsem byl, tady jsem chodil. Tak vylez jsem někde jinde. Jasně. Tady jsem vzal tady, tady jsem vzal tohle věc. Aha. A to jsme na konci. Byl výrazný nápis. To byl takový exit, který jako nešel skoro minout. Že jo? To je pravda. Tak my se můžeme potenciálně podívat do té druhé úrovně, vypnout si target. Tak počkej, tak to uděláme teda takhle. Jako zaskoumatý, jo. Můžeme ještě tady trošku něco malinko prozkoumat. Takže my se dáme v první řadě si dáme no target, což by mělo být jenom no target. Takže teďka by nás neměli nepřátelé vlastně jako vidět, jo, takže my nemusíme střílet, nebo není žádný god mod, ale prostě nás nevidějí. A teď my se můžeme dostat do druhé té mapy, kde se, ano vlastně tady to může nějaký proběhnout ven za chvilku. Tady to proběhne ven, nás tady neuvidějí. A dělají něco zajímavého mimochodem, když je takhle sleduješ? Můžeme ani kouknout, možná jen patrolujou, no. Jakože bychom sledovali kam jde, jo? No to oni budou chodit tam a zpátky, já si myslím, jako jestli se třeba nezastavují, nedrbou se na hlavě, no to samozřejmě záměrně přeháním, ale... No mají tady docela živo, snaží se. Mají tady docela živo. Tak se. To, co vám Jirko už ukazoval, to je samozřejmě změna teda toho, toho skyboxu. Měná to ten jako Earth a najednou to všechno vypadá... To vypadá fakt jinak. To je takový Half-Life, že jo, najednou. Tak jo, vypadá to, viď? I to slunce, jak tady prostě jak jako je, to rajina, odrazy. Krásná vodička. Teď nám to bylo vidět, tak nad náma přelítá, víš, to viděl tak, přímo tady. To je fakt dobrý. Ty nepřátelé tam jsou, viděl to? Jo, jo, chodí tady. Mm-hmm. To je docela hezký. To je docela jako fajn. A co tam teda máš? Ty máš no. Ještě nějakou teda ten timelapse, že můžeš... Animaci toho slunce, akorát se k tomu musím dostat i proklad, protože ten... Jo, to není v tomhle, jo, v tomhle nastavení přímo. Ne, to už je myslím v konzoli, jasně, a to máme sun position a ono jde... Animovat, animation, jasně, tak, takže to je sun, teď musíme udělat animate, anglickou a dáme třeba 5.0 a uvidíme, jestli se pohne, protože takhle ono je statický na začátku každého levelu a teď by potenciálně se mělo hejbat, ale asi se nehejbe, člověče, přitom by se mělo hejbat. Desítka by měla být ještě rychlejší, ale možná to nezadá správně, ale... Tady vypadá to, že jo? Sun, potržítko, animate. A pak pět. Teda by to ty úvozovky nebralo, ale ty máš asi správný tam sal. Ještě to zkusíme jednou. Sun, animate, tak zkusíme dát 10. Aha, počkat, pardon, musím dělat tady. Tyhle, 10, klidně uděláme 10.0. A nebo dáme 10 jako rovných jenom. Co to udělá? Taky se nebyl. Tak a to je zvláštní, to by se totiž mělo. Ale možná ho jsem akorát nikdy nedotkl, ne? Tak aspoň na čínu, než případně zjistíš, čím to je do tohohle toho setupu určitě. Toho prostředí. Já si můžu změnit na tvrdo tu denní dobu. Jasně, denní doba se dá měnit, ano přesně. Případně dá se měnit teda jako, jasně už dá evening. Jasně, což taky jako západ. To není úplně jako dramatický rozdíl, ale jasně, že to vidět je. Není nad anglickou no výslovnost. Tohle už je fakt takový jinčí. Ze základní školy. Jo. Máme základní výslovnost, teda výslovnost základní školy. Aha. Možná já jsem to říkal něco jako animate nebo něco takového. Jakože nějaký humor jsem... Jasně, jasně. Jasně. Můžeš dokonce kontrolovat. A hele, tady to jde možná. Aha, to je možná, jo. Ale počkej, to bylo něco only effective in a to už jsem nestihl přečíst. To jsem už vyskakoval. Když to tady se jako v tomhle tom spodním řádku objevilo, když to měnil. Tak počkej, tak já to proklikám. Už se tam blížíme. A to bylo něco only effective. A možná já jsem to si možná přijel tady u tohohle, víš. Jasně, jo, jo. A tam ten zbytek, jasně. Jo, kontrola gamepadem, to mám. Připomínám. Mraky, jestli jsou mraky, nebo ne. A pak je vlastně, jo, jakoby, tak dej tam zkus tam dát den, možná. Ano. To znamená, tady jde jako den, aby se nám tam hodil, jako jasně, to slunce. A teďka ho možná může zrychlit, teď už to máme. Dobře. A to bychom mohli potenciálně vidět, jak se to posune. A to přeskočilo na tohle. Zvláštní teda. Říká, ale teď tady možná, jo, nebo to prolítá, něco, nebo to projelo. Ne, ale to je fakt zvláštní teda.
A je to prolítává ta loď. Tady jsou možná a to asi ten current time myslí jako čas v počítač, ne? Že to jako, no a to je blbost. Já jsem se víš, jako, že to zrychlí chápu, a že to vychází z toho, jako, že 12x zrychlilo, chápu, ale jestli jako ze současného času. No nic, no tak prostě není zbytí. A ty jsi tam měl ještě nějakou věc v těchto těch úpravách, hele, kterou si chtěl vyzkoušet. Ne, chtěl jsem takhle podívat na tohle a jinak vlastně víc tam asi není, no. Jako, ne. Možná jsme mohli zkusit vystřelit v noci ještě, jak to jasně. Osvětlí, když se vrátí zpátky, ještě možná jasně. V vodě, protože tam byla tma. Tak to tady, nebo... tady je tma taky, tak jenom to zkusím tady a pak tam se vrátím. Tady jsme chtěli ještě udělat pár těch kroků sem do té temnoty, protože to bylo docela zajímavý, ne? To vypadá fakt jako hodně. Tak bychom to mohli takhle jako osvítit. No, co super. To je si můžeš posvítit pistolkou. Jasně, to asi jacket armor tady. To je vtipný, jo. A ty jsi říkal, ještě tam vystřelit venku, viď? Venku možná třeba z nějakého raketometu nebo z něčeho. A my jsme si zase nabrnkli všechno? Ne, zatím ne. Nabrnkli. Tak já tady počkej, něco mezi ní takhle hodím. Vlastně flera, to vypadá dobře, no. To je docela hezký. A co do té vody? To nebylo úplně do vody? Jo, ve vodě hoří, jo, jasně. Jako špatně to nevypadá. Vypadá to dobře, no. To. Pěkný. Jasně, oni mají nějakou účinnost, no. Hele, jako nutno říct, že prostě... Hezky se na to kouká. Fakt ta atmosféra je prostě úplně jako jiná. Tak to hezky svítí, ta zbraň v těch rukou. Tak jak to asi ten model, to je moc hezký, no. Se mi jako to nějak zrušuje. Takový oblak prostě. Taky dobrý, no. To rozsvěcí postupně toto. Prostě ray tracing, se no? Na to kouká, no. Takovýhle zázraky. Ale podíval se tím směrem, možná tě jako před smrtí jako čuchal. Měl tu šanci mě zhřít. AIčko si uvědomilo, že je jenom AIčko. Hele, fakt pěkně, jak to tam jako dopadne, pik, to je skoro jako ohňostroj. No, jako hezky se na to kouká. Chci zkusit ten multiplayer? Můžeme ho zkusit, no, můžeme ho tam dát, klidně. A ten teda přišel i s nějakým, v tomto případě, quickmatchem? Jo, akorát, že já ho mám, ten quick nainstalovaný, tak nevím, proč to nejde. A máš to nějak sparkovaný? To nevím, jestli mám sparkovaný, ale... A máš ho nainstalovaný? Nainstalovaný jsi říkal, že ho máš? Mám ho nainstalovaný, no, mám určitě. A ty máš gogovou verzi normálně? Koupil jsem ji na gogu, no. No tak to by mělo vidět. A tady ta je taky verze spuštěná z gogu. Tak můžeme pustit původní Quake 2. To můžeme. A v něm pustím mulťáka, nebo se podívat, jak vypadá původní Quake 2 v porovnání s tímhle. To je taky ale ještě. Taky docela dobrý nápad, aspoň v tomhle smyslu jsme věkně připravený, tak jo, souhlasím. To vlastně. By mohlo být docela oko otevírající moment, že přesně, prostě, tak, že prostě teď všichni jsme viděli toho Quakea tak, jak si ho pamatujeme. Přesně, a teď se podíváme, jak vypadal opravdu. Takže tady akorát, Jirko, napiš Quake, prosím tě. Dobrý. Tak, to je ten původní Quake, že jo, je to tam. A ty jsi tam měl mimochodem vrátit, že jo, jedno, prosím tě. Protože to je Steamová. To bylo, jo, aha, já jsem si říkal, co to bylo, já jsem myslel, že to právě si to nenatáhlo nějaký extra mulťák v RTX, něco. Tak, Quake Zero. Extremity smooth asi nepotřebujeme, viď? Takže prostě run. A můžeme se na to podívat společně, no. Přesně, konečně i s tím úvodem. Přesně tak. A potenciálně s intrem samozřejmě. No to je paráda. Teď to vypadá trochu jako ta N64 verze. Což samozřejmě fandím, že ta N64 verze takhle hezky nevypadá. Takže je to hodně nahlas. Ty mimochodem tyhle ty dema vždycky, když běželi v těch prodejnách s početní technikou a tak, to bylo taky něco. Tak, co my tady z toho můžeme teda jako vytlačit mimochodem? Tak rozlišení. To, o tom jsem snil, že bych to hrál v 1024x768, to byl jako můj sen, jakože to by bylo prostě v tomhle top nejvyšším rozlišení. 16x12. 16x12. A je to 16x9, to není. To není. To bude nějaký vošklivý. A možná to jenom vytvoří jako čtverec, ne? Nebo to prostě rozbiju. No, to je v pohodě.
Jo, to by to je v pohodě, šlo. To by šlo. To už je docela jako v pohodě. Je to hrozně temný. Jasně, tak když brightness. Jde to šipnula? Jo, jo, něco se tam stalo. Jo, ale... něco se stalo, dobře. Lepší. Jo, už mám nezvuk, dobrý. Jo, jo, určitě. Namakaný, namakaný, namakaný. Co to máš ještě dál? Jasně. Plusky máme, texture quality, máme nejvíc. 8 bit texture quality, jasně, synchronize every frame, taky, jasně, to víš, jo, v pohodě. Takže to je asi všechno z grafiky. Asi tady, jo. Jasně. Ještě mrknu tam do toho option a hned to můžem průbnout. Tak. A klidně pak zapni hru a prostě uvidíme tu první úroveň a pak můžem dát ten luťák. Tady právě musíš dát, když to zapínáš invertovanou myš. Tak jo, tak to dej, to bude vtipný. Dej to. Tak dobře. To bude totiž jako gimmick. Ježiš, ale ty hraješ první. Tak jo. Já se tomu vlastně ani nebráním, aspoň bude srando. Pěkně s intrem. Jasně, mimochodem ty intra byly taky přepracovaný nebo různě modifikovaný v těch konzolových verzích. Je prostě zvláštní, kolik jako se tehdy udělalo věcí jinak, nebo tak. Tak Honeywell Approved říká, že to trochu mázlí, ale jde vidět, že ty animace do téhle verze podle něj sedějí trochu víc. Možná jo, možná jako jak máš tu jako řekněme načančanou grafiku, byť pořád to velmi retro, toho, tak že možná, jo? Že tam je to víc vidět a tady to prostě do toho tak nějak jako zapadá, no. Já teda nevím jak vy, ale já jsem v tom jako chtěl vidět takovou jako variaci prostě na Vetřelce dvojku, jo, prostě na ty Vetřelce od Kamerouna, jo, že jsou to ty prostě ty mariňáci ve vesmíru, ten je takový temnej, samozřejmě jako, že nepřátelé nejsou jako Vetřelci, to ne, ale jako, že takovou tu jako estetiku to pro mě mělo, jako právě často ty Kamerounovy filmy mají. Dneska byste řekl Avatar, no jasně, já chápu. Ne, on to tak dělá podle taky jako jednoho mustru, že jo? Když se třeba objeví něco, co je přenositelný, jako třeba ta technika, tak to mi přijde, že v tom Avataru ty mariňáci v čem lítají a tak, že to připomíná věci, co udělal pro Vetřelce dvojku. Hmm. Nebo udělal, nechal si udělat. No, nevím, tak jasně, tak takový ty různý nakladače, chodiči, no, různý, no, věc, no, ale jako... i ty výsadkový čluny různý, že jo, a prostě ta kult jakoby těch mariňáků, jak jsou zobrazený. Jak tady Filip Cooper ještě hýří lorem, říká příběh, zkrátce jste mariňák a jak jinak snažíte se zabránit invazi mimozemšťanů na planetu Zemi, hlavní postava se jmenuje Bitterman. Dobrý. Jo. Já vlastně mám pocit, že to je ještě hra, která normálně přišla s nástřehem toho příběhu v Notepadu, nebo jako v TXTčku, že si to nějak mohl přímo v tom adresáři přečíst ten nějaký základ, že nějakou tu synopsi nebo něco taky, jako ruku do vohně bych za to nedal. Tady už je Bitterman. Teď to tam vystřelí. A to je právě to, kde vy skončíte. Ale když to hrajete na konzolích, tak zjistíte, co bylo předtím, že vlastně nemusel skončit tam, že ty vlastně mohl musíš mít, ty vlastně musíš mít prostě jako všechny ty verze, aby se jako měl ten kompletní obrázek. No, protože oni totiž vypadají, když si odmyslím, že nejsou technicky tak dokonalí, když vidíš jenom screenshot nebo klip třeba 10 sekund, tak ti ani nedojde, že to nejsou stejný levely. To totiž nejsou stejný levely. Aha, no to je jenom jako fragmenty těch úrovní jsou jako, oni to přesně vystihli ty výváři, oni pochopili omezení těch platform, jsou do počtu úroveň, velikosti těch úrovní, ale řekne si, jsou tam takový signifikantní body, že jo, jako přesně to náměstíčko, na kterém jsme teďka jasně byli, a to tam prostě jako vklínili, ale ty zbytek cesty nevydou stejně a tak prostě. Jo, docela by to vlastně chtělo jako pokračovat v tomhle Quakeovi, nebo jako ne, že bys to jiný nezasloužil, ale taky v tomhle Quakeovi pokračovat by bylo fajn. Ta čtyřka, ta už mi přišla jako já jsem nechtěl říct nedoceněná, jenže podle mě vlastně si vyšší docenění moc nezasloužila, taková jako, že už prostě to nebyla ta top hra, že jo, jako, nebo prostě nemohla se měřit, prostě zvěhla jsem jedničky, dvojky, trojky. Jsem si vždycky vzpomíná, jsem mě tak jako v paměti, jak to intro je temný a jako jo, je temný, rozdělný. Je temný, jako, je tmavý, prostě... no, málo je tam vidět jako. Mohli přidat trošku na brightnessu. A pozor. A jsme ve střeše. Tak, no a teď to přijde. Takhle to přece nevypadalo. To vypadalo přece líp. No a nezapomeň, že to máš ten tvůj... Invertovaný ovládání. Správný. Lukáš. Doprava doleva stejný, jasně. Mhm. Se tak jako rozehřou na těch sudech, protože nekladou žádný odpor. Počkej, já se tady dojdu pro tu vestu s dovolením. Tady odsaď se normálně pak přichází v nějaký tý konzolový verzi. Fakt? Tam jde odsaď, jakože to jako víc pokračuje, ale samozřejmě tady to nikdy nemá ten jako
celý začátek, pardon. Je to vlastně taková hvězdná pěchota, jak říká Filip. Tak trochu jo. Tady nejsou arachnidi, ale prostě tyhle ty. Ale arachnidi. Musáčci. No ale i tady v ale dobrý věc, jako, že to, jako že to, to světlo vypadá dobře, jasně, no, to letí, že jo. Tak museli jsme z něčeho být nadšený a zjevně jsme z toho byli nadšený právem. Jasně, a městíčko. Ping, ping, ping. Co tady máš? Už tu něco? No a ta voda, že jo, tak ta třeba vypadá úplně jiná. Hmm. Taková ta je trochu jiná. Olejová, taková divnovoda. A to určitě se ve svý době jako to právě psalo, že to je ta nejlepší voda, jakou jsme zatím měli. Nemůže být. Nepoznám rozdíl mezi vodou, vodou a tímhle. Prostě dosáhli absolutní realismus prostě. Přesně. Já to pořád naprosto skvěle, říká Korus. Jo, jo, furt je to dobrý. Je tam, já ho viděl. Jsem schovává. Když ho vylákáš tady blíž, tak můžu odpálit těma svýma. Jsem chtěl říct, že ho tam odsaď vykouřím, ale pak mi to přišlo takový jako... Chápu, rozumím. Aha, pozor. Jako tohle bylo opravdu taktický. A připomínám, že jsme tady jako zůstali věrní jako tomu původnímu správnému ovládání jako s tou invertovanou myší. Ježiš, ty to hráš s tou invertovanou myší, no. To hráš velmi dobře. Velmi dobře bych neřek, ale zas ne o tolik hůř než bez. Občas to máš takový jako cukr. Jasně, toto je taková ta automatika, že jo, takový to, kdy prostě no. S tebe mluví jako prostě takovou, to jak hraješ no, normálně úplně. První level si dá, nebo první část. Klidně, teď se já, to umím. A furt mám nechat přehozený, jo. A pak si to vrát na normál samozřejmě. Ježiš, no tak to je úplně. To je úplně jiný, viď? To je jako levačku. No, že já to zase tak mám, víš, Jirko. Já vím. Ježiš, to je fakt strašný. Jak to věří, že to je strašný, většina spolužáků se shodla v základní škole u svatýho Štěpána, že invertovaný je to lepší. Že invertovaný je to správně. Ježiš. Možná dokonce to doprovázel nějaký klep, že invertovaný to hrajou i vývojáři. Víš, jak to tak bylo, tak ty vylepšený historky prostě. Ježiš, já se koukám úplně jinak. Ale čet se v nějakém německém časopise, Strejda mi to překládá. Ježiš, já prostě... se omlouvám strašně, já to nezvládám, ježiš, já to nezvládám. Že Karmak to má taky invertovaný. Já to vůbec nezvládám. Tak si to vrátí. Ne, dobrý, to je aspoň je to vtipný. Dobrý, já jsem chtěl vzít ty, ježiš. Ne. Ty jsme měli ale mít takový připravený titulek, jako zde někdo hraje s invertovaným ovládáním, že protože všichni, kdo přijdou uprostřed teďka, teď někdo se připojil a říká, ježišmarja, co se to tady odehrává, proč furt míří nahoru dolů? Je to fakt úplně, ježiš, to je úplně hrozný. Já ale umřu, mám 12 health a já tam nejsem schopný skočit pro tohle zdraví. To by vypadá, jak že ti to někdo krade a furt ti to vrací nahoru, jakože prostě. Ježiš, to se fakt nedá. Já se omlouvám, to je fakt blbost. Co jsme si tam někoho udělali? Nedávej tu myš nahoru, prostě. Mám nějaký zdravíčko. Ježiš. Ježiši. Ježiš. Ježiš. Kup říká, a to byli magoři, kteří to hráli na trackballu. A to byli magoři, kteří na trackballu hráli i Golden Axe, že jo? Čili jste chtěli dát Golden Axe v mulťáku na notebooku, tak jeden skončil na trackballu. Ježišmarja, Jirko, já to nezvládám. A to by mě zajímalo, co by tomu trackballu říkal Zdeněk v jeho oblíbený Golden Axe pasáži skákání přes tu propast. Tam jsem museli to kolečko roztočit na dvakrát totiž, jako aby si tě do zeběh, strašně. Mě z toho nevolno. Víš, vrať si to zpátky, nebo tady všichni dostaneme epileptiák, dej dvů. Hraj chvilku ty, a prostě ne, hraj normálně, hraj teďka a teďka. Ty jsi to, hrát, ty jsi to úplně zvládal. To ti jenom přišlo. Ty jsi fakt dobrý. Jo, takhle jsem děláš. Možná je tam jako jenom něco zbylo z toho, že jsem to tak hrával. Honza včera říká, že chápe tu bolest, že třeba na PlayStation dokáže hrát, pokud nemá invertovanou osu Y, jinak to vypadá přesně takhle. To je strašně zajímavý, jak to máme v těch hlavách prostě zamotaný.
Jsme mohli zkusit tipnout, jestli se to ještě chytí, jestli se vrátí invertovaný. Asi nevím, jak to je. Jak je to boží, tak se to asi nevrátí. Tam, já stojím na toho napíchance, jestli se nepodíváme. Můžeš se podívat na napíchance? Jo. Chtěl bys tady takhle spadnout? Ne, asi ne. Nechtěl bych, to asi bolelo trochu na zádíčka. Připadá to trochu scénu z toho Žižky, když jsme teďka o něm se bavili, mm-hmm. Že jo. To je pravda, jak tam ten syn napíchlej. Vlastně synovec. Jo, to někdo je, já jsem si vůbec nevšiml, jestli tady schováváte ve stínu, jestli snad máte sami zaplý nějaký RTX efekty, hoši. Co to tak jde? Tady jsem spadnul, jo, mm-hmm. To vůbec nepamatuju. Zkusíme ještě ten bulťák? Můžeme, jasně, klidně. Dej, ale musíš tu myš dát správně. Myš dát do pořádku, ok, souhlasím. Tak, invertovaný. No. Jasně. No jo, jenže tady zase, jo, že tady vlastně nebudeš nemáme, mít... My nemáme matchmaking. No jasně, tady nebudeš mít matchmaking žádný. A tak není někde nějakej... To by tady někde tamhle Petr musel zapnout nějaký Quake 2. Petře, nestartuješ náhodou zrovna Quake 2? Už. Ne. No, no, to si tady takhle nedáme. Žádný server tam nejdu jako připojit, to si nedáme. To nikdo nedá, že jo. Protože tady to zůstalo určitě v té původní netknutý verzi, se vším všude. A není nějaký někde prostě komunitní server Quake 2, něco, no, co byste znali vy, kdo hrajete prostě? To možná existuje. Lukas říká, že by to byl námět na další vánoční stream, že jsme hráli poslepu, takže bychom mohli hrát s invertovaným ovládáním. Tak třeba... OK. Ale já nevím, no, tak třeba tady, no. No, tak zkus to. Tak 13. 13. Tečka, 49. 49. 64. A počkej, tam je zatím tečka za 49? Jo, 64, tečka. 70. 70. Dvojtečka dej asi. Dvojtečka. Aha. Anglická. Něče, kde je to? To tady, já nevím, kde je dvojtečka anglická. Tady. Jo. Jo, a dej 27930. 27930. 930. Enter. Stalo se něco. Ne, to je adresbook, jasně, to je adresbook. A tady je jako escape, on tu zůstane možná. Ne, aha, tak to ne. A proč to nejde? Tam nejde přidat takhle se? To je zvláštní. Yes. Tak. Pokud nás nevykopnou teda. Už jdeme, Švédi. Ano, jak se poznáš, že to je švédský? Please, your password. Aha, a my nemáme password. Aha, tak ale password je... No, ale to je asi... Nevím, že prostě musíš mít password, no, a to já prostě nemám, protože nejsme součástí té komunity. A nebo je... že my ho tady někde nastavíme, já nevím, co to je jako, to máme, tady říká, že máme nastavit náš password, ale možná je to password k tomu. Víš, jako... Subtil password, no. To není jako náš password, to zase tam někde dává. Hele, to tady asi nevyválčíme teďka. Škoda. Nemáme tady nějak. Tak dej Vortex tady rychle. Jasně. No, ale to nám nepomůže. No, to nám tady nepomůže. Ne, blbý. No, to je špatný. Dobře, zkusím nějaký jiný. Dobře. Zkusím nějaký prostě, aspoň pár hráčů tady třeba. Ano, jsem připravený. 212. Tečka. Tečka. 116. 116. Tečka. Tečka. 37. 37. Tečka. 42. Tečka. 42. Dvojtečka. Dvojtečka. 27910. 27910. 10. Enter. Tak, enter. Teď si to tady narochní. Asi. Tam předtím taky to nějak doskočilo. A když tady kliknu na server, tak si nic neděje. Tady by mělo být pár nějakých lidí, no. To je taky pár lidí, akorát, že? To je finský server. A proč nás to tam nechce pustit? To je tak nespravedlivý. Tak ještě prostě něco. Ne, tak když to hraješ naposledy před 25 lety, tak pak se nemáš čemu divit. Hmm. Že nevíš. Teda jako v tomto případě myslím, blbý, že ani jeden z nás neví. No tak to je trochu škoda. To je trochu škoda. Ale nic už s tím asi nenaděláme, jakože to takhle rychle podle mě nevyřešíme. Hmm. Bohužel. Tak nic, no. Ale je škoda teda, že se to nepodařilo spustit v tomto, v té RTX verzi. Že to tam nějak nerozpoznalo tu nainstalovanou tuhle verzi. To mě trochu překvapilo. Přitom jsou z GOGu, jsou nainstalovaný. Právě. No tak prostě některé věci z minulosti hold prostě musí zůstat, aby mohl přijít někdo jako třeba Indiana Jones a vypátrat je. Pak pravda. Po 50 letech. No jak říká Puls, na PlayStationu stačily dva ovladače, anebo čtyři.
s multitapem. No jasně, na konzolích prostě se to hrálo na rozdělený obrazovce, třeba jako ten Star Trek, který my jsme tady hráli, ten Elite Force minulej týden, ale teda to na té rozdělený obrazovce to bylo často spojené s tím screen cheatingem a tak, a to bylo taky jako nepříjemný, takže i když nám konzole dali boží multiplayerový akce před onlineovou dobou se split screenem, jako byl prostě třeba GoldenEye samozřejmě, tak ten screen cheating, ten to vždycky jako strašně provázel, a taková ta schopnost zorientovat se. Nepovídali jsme někdy nějakým vidcastu, nějaký takovým gumovým nástavci na televizi. No nejen. Která oddělila nějaký, prostě ty půlky. Je toho víc, no. Tohle potom nějaký britský muzeum udělalo nedávno právě pro GoldenEye vlastně jako nějaký hardwareový řešení, která se to rozdělí na 4 samostatné obrazovky. Pak si možná vzpomene, že byly takový ty 3D braille pro 3D televize na PS3, který vlastně uměli split screen oddělit tak, že si to neviděl jako split screen, ale že každý na těch braillech viděl to svoje, byť to jsem v praxi já sám nikdy nevyzkoušel. A pak je třeba ta hra, která je na tom screen cheatingu vlastně založená, že ty nevidíš svůj obraz, ale vidíš obraz toho jiného, ale jako musíš na základě toho obrazu. Ne, nebo ty se nevidíš, ne, obraz víš svůj, ale ty se nevidíš, nebo ty nevidíš toho nepřítele, takhle. A musíš na základě toho, že mu cheatuješ tu obrazovku, že mu chodíš, nebo koukáš na tu obrazovku, pochopit, kde on v tom tvém obraze je. Protože není v tom tvém obraze vidět. On není vidět jako ten nepřítel. No, takže prostě screen cheating je jako velká věc. No, ale líbí se mi tady poslední komentář od Kariba asi, pokud už měl říct Karibo, asi říká, invertovaný ovládání někdy skončilo. No, já myslím, že pro většinu lidí někdy okolo toho roku 99, teda troufnu si soudit jenom podle nevypovídajícího vzorku naší základní školy, ale to neznamená, že ho nepoužívá nikdo. Tak, určitě ho někdo pořád používá, ten někdo určitě není zde, jak se ukázalo. Tohle to bylo úplně. Ale já si mám třeba problém, já nevím, třeba problém s tím mám, nebo měl jsem třeba Battlefrontu, kde vlastně jako normálně klasicky ovládáš prostě, když máš panáka a chodíš a střílíš, tak standardním, pro mě standardním způsobem neinvertovaný, ale třeba u letounů, když ovládáš nějaký lítající, tak zase jako sleduje mi to myš, mám tak jako v hlavě, jo, takže prostě jako když namířím jako prostě dolů, tak třeba u tohohle chci, aby to šlo dolů, ale zase u nějakých jiných her. To máš asi z freelancerů, ne? Takový asi, jako, že asi prostě, jo. Nebo tím, jak je to tou myší, že jo. Asi jsem tím jako zmagořený, protože freelancerů tam i to vlastně vizuálně, že jo, je vidět prostě za tou šipkou ti to běhá. Tak asi jo, ale zase u nějakých jiných to mám zase jako letadlo, jo? Že prostě jako dolů je vlastně nahoru, no prostě zvláštní. Naštěstí dneska ty hry dovolují tyhle věci nastavovat individuálně a přesně. Už se člověk nemusí přeučovat nebo si nechávat něco vnucovat, když to nemá přesně. Rád. No, každopádně jsme na konci tohohle z toho retro streamu, ale zároveň vlastně posílení ho tou dvojkou s RTX efektem a snad vás to trochu bavilo, snad jste si zaspomínali společně s náma a třeba si sami zahrajete Quakea. Teďka mi tady natočit nějaký dojmy z něčeho, protože přišel Petr, tady už tamhle sedí, je připraven a zítra se zase uvidíme u novinek a tak dále. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.